Tam jste dva zápasy prohráli za sebou, jedete do Madison Square Garden. Jaké máš z toho pocity? Tak první zápas, to jsme si prohráli sami, udělali jsme 3-4 hrubky a škoda, no, dneska jsme bojovali, akorát jsme nemohli překonat dobrého golmana jich. No. Jaká bude taktika teďka na ty dva zápasy, které budete hrát v New Yorku? Tak taktika se asi měnit nebude určitě, ale musíme jít víc do brány a dostat se aspoň k dorážkám, protože nechávají jich tam hodně před brankovištěm a nedostaneme se k ním a obránci nás dobře brání. No. Zdá se, že střely od modré čáry vůbec na něho neplatí, protože je to skvělý brankář samozřejmě. No, se tam někdy ani ty střely z modré čáry nedostanou, protože oni všechno blokují ve 4 hráčích před brankářem a to těžké, no. Musíme na to najít recept. Zdálo se, že vlastně to místo, kde to nejvíc bolí před brankářem, že tam moc hráčů nebylo, aby se clonil a vyhýlil, protože co viděl, to chytil. To jo, ale my se tam snažíme chodit, ale přes ty hráče, tam jsou 4 hráče, tam musíme dostat, pak musíte ještě k tomu puku, ještě nevíte, kde se to odrazí, je to těžké, no. Takže jako co bude zapotřebí změnit? No asi jít do té brány a nějaký impuls dostat, nějakou energii a skočit po nich a zkusit vyhrát a hned první zápas, co tam budeme. No. Děkuji za rozhovor.